Ahoj, tady Aury. Moc vás zdravím. A dneska vám konečně představím trochu blíže tady ten krásný nástroj, který se jmenuje violončelo. Jak vidíte, je to pastva pro oči. Jsou to docela orgie, takovýhle nádherný, klasický, ručně vyráběný nástroj. Takže si ho pojďme trochu blíže představit. Přátelé, tady to nahoře je hlava. Ano, kdo by to čekal? Nicméně na hlavě je takzvaný šnek a když vám to ukážu zblízka, tak asi pochopíte, proč se tomu říká šnek. Tady na té hlavičce jsou potom takzvané čtyři velké ladící kolíky, na které my namotáváme tady ty struny. Violončelo má čtyři struny, nejspodnější je C, potom je G, pak je D a ta nejvrchnější se jmenuje A. Pěkně z hlavy přecházíme na krk. Tady na tom krku bych asi řekla, že to nejdůležitější, co byste měli znát, je hmatník, což je vlastně tady ta černá část. A hmatník nám ukazuje místo, kde všude my vlastně můžeme hrát. Samozřejmě, že se dá hrát i trochu ještě níž, ale k tomu se asi běžně nedostanete. A navíc si pak strašně patláte tady tu bílou kalafunu všude po hmatníku a pak to neklouže. Takže to nechceme zatím. Nicméně, kam to pokračuje dál? Tady tyhle krásné, nádherné části se nazývají luby. Tady té části se říká zadní deska. Tady téhle přední části se říká přední deska. Velice podstatnou součástí přední desky, kromě hmatníku, je kobylka. Tady ta hezká světlá věc, která nám nadzdvihává struny a v podstatě to, jak vysoko ji máte, tak pak určuje to, jak moc vysoko ty struny taky budou tady vlastně doléhat k hmatníku, nebo spíš nedoléhat a jak moc dobře se vám bude hrát na ně. Vždycky to chce vlastně najít nějakou zlatou střední cestu. Dále na přední desce můžete vidět tady tu nádheru, což jsou tady ty otvory ve tvaru písmene F. Skrz ně nám pak proudí ven ten nádherný zvuk, který vytváříme. No a když se podíváte pozorně dovnitř, zkusím tam ukázat, tak vidíte, že tam něco je. To je takzvaná duše. Má takovou hodně zásadní funkci, jelikož v podstatě určuje duši, určuje zvuk toho nástroje. Pak tady tohle černé, to je takzvaný struník, kde samozřejmě se pak napínají dál ty struny. A tady ty čudlíky, to jsou takzvané dolaďovače, které používáme, když vždycky je potřeba to ještě trošičku jako doladit, tak to se dělá právě pomocí tady těch malých ladičů. No a pak tady ten struník je napojený na tuhle část, které se říká žalud. Ano, slyšíte správně, říká se tomu opravdu žalud. A ze žaludu nám takhle se pěkně vysouvá bodec. Ten bodec může být dost dlouhý. Zkusím to ukázat. Ano, jsem schopná ho takhle i vysunout. Děti, doma to neskoušejte. Tady vidíte, jak je pěkně dutý. To by bylo k představení nástroje jako takového. A v příštím díle si představíme důležitou součást každého violončela, a to je smyčec. Takže vám zatím velice děkuji za pozornost a budu se těšit u dalších základů hry na violončelo. Ahoj!